Já vám přeju krásný den z naší farní zahrady, z našeho dvora. Dovolte mi, abych vám hned na začátku řekl, o co se tady pokouším. Dnes je totiž památný den, takový slavný den. Je pátek, před pátou neděli postní. A my jsme několik let s přáteli se vždycky vydávali na železného poutníka. Letos doufám, že nikdo se nevydává, protože je ta akce zrušena. A já bych rád poslal odkaz i na dnešní zamyšlení všem, potom všem železným poutníkům a poutnicím. A tak přijměte i toto takové netradiční dnešní uvedení. Já bych přečetl dnešní evangelium na dnešní den. Je to z Janova evangelia ze 7. kapitoly. Potom to tam budete mít všechno. Zase úryvek budete mít, tak si ho můžete přečíst. Slova svatého evangelia podle Jana. Ježíš chodil po Galileji. Po Judsku totiž chodit nechtěl, protože mu Židé ukládali o život. Blížily se židovské svátky stánku. Když jeho příbuzní odešli na svátky, odebral se tam i on, ne veřejně, ale potajmu. Někteří lidé z Jeruzaléma se ptali, není to ten, kterého chtějí zabít? A hle, mluví veřejně a nic mu neříkají. Snad nepřišli před ní muži skutečně přesvědčení, že je to Mesiáš. Jenomže o tomhle víme, odkud je. Ale až přijde Mesiáš, nebude nikdo vědět, odkud je. Proto Ježíš, jak učil v chrámě, hlasitě zvolal. Ano, znáte mě a víte, odkud jsem. A přece jsem nepřišel sám od sebe, ale poslal mě ten, který je pravdivý. Vy ho neznáte, já ho znám, protože jsem od něho a on mě poslal. Tu by ho byli rádi zatkli, ale nikdo na něho nevstáhl ruku, protože ještě nepřišla jeho hodina. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak Pán Ježíš se dnes v tom úryvku odebral, taky šel na pouť do Jeruzaléma na svátky stánků. A my jsme právě toto evangelium, když jsme prostě chodívali na tu pouť noční ze svatého kopečka na svatý Hostín, 50 kilometrů, tak jsme vždycky na začátku té pouti slyšeli toto evangelium. Takže osobně mě je velice blízké. A Ježíš se tedy odebírá na pouť a my jsme také na pouti. Dnešní dobu prožíváme, každý, někdo to má více náročné, třeba i v zaměstnání. A slyšeli jsme toto evangelium a tak mám tady pár myšlenek. Určitě známe ty situace, kdy někdo nám nenaslouchá. My někoho druhému něco říkáme a on nás vůbec neposlouchá. Ale někdy to může být opačně, že my nenasloucháme tomu druhému. A tak to bylo první, co mě při tom dnešním božím slově tak jako napadlo. Nebo situace, kdy máme obavu, že když to řekneme, já to mám dost často, takže když to řeknu, tak se to stejně obrátí proti mně a já už vím, co ten druhý stejně si myslí a co bude chtět udělat. A tak určitě i toto nás může v tom nějak to boží slovo vést k tomu, abychom tady u toho nezůstávali. Můžeme se učit od našeho Pána a můžeme vidět dopředu, on už vidí dopředu vlastně, jak to dopadne, my dopředu nevidíme, ale Pán Ježíš vidí, on ví, jak to dopadne. Říká to těm svým učedníkům, předpovídá, co ho čeká, oni mu nerozumějí, oni řeší různý, jestli by třeba neměli být po pravici, po levici v Božím království. A proto nepřestává mluvit a to jeho poselství nějak tak graduje právě v tom evangeliu, které nebo v těch evangelích, která teďka čteme, tak to tam graduje. Blíží se to k těm Velikonocům, těm
tomu Velkému pátku a potom i ke vzkříšení. A učíme se u Ježíše tomu, že často taky někdy hodně mluvíme, jo? Někdy mluvíme víc, než je třeba. Plýtváme zbytečnými slovy a naopak nemlčíme, kdybychom mlčet měli. A tak kež nás i ten dnešní den to Boží slovo tímto provází, abychom dokázali jako Ježíš promluvit, kdy je potřeba, a zase mlčet, kdy je taky potřeba. A kéž nám k tomu všem žehná všemohoucí Bůh. Pán s vámi i s tebou, na přímluvu svatého Jakuba, patrona poutníků, kéž vám všem žehná všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen.